Takže ahoj, já jsem Maki a dnes vás vítám u nové série. Budeme hrát Uncharted a je to první díl, takže Drake's Fortune, což je dobrodružná hra, takže se tam střílí, objevujeme. Je to na způsob Tomb Raider. Tak jo, jdem na to. Dáme novou hru, dáme kampaň. Dáme normální. Jo, a když tak mimochodem tuhle hru jsem hrála, mám ji strašně ráda a je to taková jako na začátek hra, kterou znám. Takže to nebudou faily. I'm here off the coast of Panama, where we just recovered what we believe to be the coffin of legendary explorer Sir Francis Drake, who was buried at sea over 400 years ago. Are you sure you want to be defiling your ancestors' remains like that? You make it sound so dirty. Besides, thought you didn't believe me. Well, I did do my research, and apparently Francis Drake didn't have any children. Tak jo, naše postava, za kterou budeme hrát, je Drake. Akorát objevili hrobku, nebo rakašu. Byli jsme takový notýsek a tenhle ten notýsek Drake bude nosit po celou dobu té hře, kde se do toho zapisuje a podle toho objevuje ten poklad. Wait a minute, if my show hadn't have funded this expedition, you wouldn't have... Hey, you got your story, lady. Look, Mr. Drake, you signed a contract. I have a right to see every single thing that... Could you hold that thought? Sully? We got some trouble. Hurry it up. Okay, okay. What's going on? Pirates. Pirates? Yeah, the modern kind. They don't take prisoners. První přestřelka nám začne, takže... Wait, what are you talking about? Aspoň nějaká akce hned na začátek. shouldn't we call the authorities or something? Yeah, that'd be a great idea, but we don't exactly have a permit to be here. What? Yeah, so unless you want to end up in a Panamanian jail... We should probably handle this ourselves. But what's worse? You obviously haven't been in a Panamanian jail. Do you know how to use one of these? Yeah, it's like a camera. You just point and shoot, right? Good girl. Here we go. Tak jdem na to. How the hell tak jo, zamíříme, střílíme. These guys have been tailing me for weeks. Thought I lost him. What did you do to piss him off? It's kind of a long story. Should have one state of Ethiopia. These guys don't like you much, do they? Tak jo. Less talking, more shooting. Should have stayed taky debilně. Tak jo, na první střelu. Další mrtvej. Jo, teď nám začínají skákat, takže nám budou líst na palubu. Oh, no, you don't. Naštěstí stačí jenom dva náboje, takže tím líp pro nás. Jo, tady máme kombo. K nám jdou zase další na palubu. Pak máme kombo, větší kombo. Tady mám ani střet trafit. Okay, good. A další jdem si pro náboje, to stíháme, ohni. Ta se plete, to je hrozný. Jo, Sully, to je kamarád, který ho známe, když jsme, nebo jsme ho poznali, když jsme byli malí. Nevím, jestli v tomhle díle, to uvidíme, nebo až v tom druhém. Se nejsem teďka jistá, ale vidíme, jak se tam seznámili.
Okay, that's not good. A Sally, letí nám letadla, takže za chvilku budeme skákat. Tak nic. Tak jo, teďka budeme skákat z vody. A... Kamera je vždy důležitá. Under control until they blew up the boat. You all right? Nothing that years of therapy won't fix. Well, if it isn't the beautiful and talented Elaine Fisher. Flattery will get you screen time. Yeah, I'm more of a behind-the-scenes kind of guy. Victor Sullivan. Huh. for Christ's sakes. What do you say we get out of here? Teďka tam bude mít dlouhý příběh, nebo spíš scénu, jak tam budou mluvit. Little present from Sir Francis. So you found the coffin. Wait a minute, is this what I think it is? Je taky fajn, že tam je ta čeština, takže nic nepřekládáme, se mnou by to bylo hrozně, co se týče angličtiny. Takže aspoň víte, jakoby příběh a tak, co se tam povídá. Thanks for the loan, Mr. Drake. I think I've earned a look at that diary when we land. So look, when Drake sailed into the Pacific, he took the Spanish fleet completely by surprise. He captured their ships, he took all their maps, their letters, their journals, and he recorded everything in this diary. But when he got back to England, Queen Elizabeth confiscated all of his charts and logbooks, including this one, and then swore his entire crew to silence. Yeah, so this... You see, Drake discovered something on that voyage, Sully. Something so secret and so valuable, they couldn't risk it getting out. All right, Nate, just pretend for a minute that I don't really care about any of that stuff and cut to the chase, would you? Man only interested in the climax. You must be a real hit with the ladies. Never had any complaints. Okay, then. I'll jump to the good part, just for you. V tomhle díle budeme hledat Eldorado, což je zlatá socha, zlatý hrad. A je to jakoby vzácný a nikdy se to jakoby nenašlo, nebo nejsou o tom zmínky. Prozradím vám to, že to najdem. Nedopadne to moc dobře. We got one little problem. Yes, that's what I said. It blew up. It sank. No, that's why we have insurance, right? Oh. Oh no, the camera? No, the camera's fine. Don't worry about the camera. No. Still as good as new. Sully, the girl can hold her own. You should have seen her. Fine. You go on out there and you tell her, we just found the lost city of gold. Maybe her producer can get it on the air tonight. Oh, come on. Nate, do you trust me? More or less. Good. Because we're going to have every two-bit scumbag in the world racing us to this treasure unless we cut her loose right now. You're a real gentleman, Sully. I know. It stinks. She'll get over it. No, takže ale to tam necháme. Ta o tom ještě neví. Jí ujedem na té loďce. Ale pak zase na ní narazíme, takže tam bude pak s náma zase. A takže jí tam necháme prostě. No a my se teďka nacházíme v nějakým pralese nebo hledání Eldorado, takže tam, kde to dříve stálo, jsme zrovna jakoby v té oblasti. Strašně hezká příroda, jako. Takže... Yeah, you weren't too old for that little barmaid in Lima, were you?
Well, that was different. Although I must admit, můžete podívat, prostě fakt je to nádherný. Prostě ta příroda. Co tam je krásný výhled. Takže, tak jako, boží. This reminds me. I ever tell you about the time I pawned a phony 16th century Santa off on Pablo Escobar? Ale opičky. Se musíme dostat na takové místo. Tam dál. Kde vidíte vodopád, prostě fakt úžasný. Jsou tam fakt hezký lokality v týře. Tak, už jsme někam došli. Jo, můžete si všimnout, že Drake je furt, ale furt špinavej. Ten se tam nikdy neumije. Well, I don't get it. According to this, we're right on top of the mark. Maybe you're not reading that thing right. Let me see it. No, this is the place. There's nothing here, Nate. On je to o trochu dál. Spadli se trochu. Takže musíme trochu jít hloubš. Kam? Oh, man. This is like trying to find a bride in a brothel. Tady máme takovou tu klidnou část, takže nikdo nestřílí až pak. Takže si to můžeme projít. Nah, it's older than that. Tady to teďka musíme tady přeskákat, tamhle a schodit tamhle ten kámen. Šutr. Doufám, že nespadnu, protože padám často. Ne, nejce jenom nikdy nechytne, takže někdy pak z toho dostávám nervy, že ježišmar, to si nemíš chytit, ale dá se to. Jo, ještě jak na týhletý zemi, proto tam budem házet ten šutr. Tak jo, jdem dál. Tak jo, musíme dolů přeručkovat. Přeskočit, ne, ještě běž dál, přeskočit na druhou stranu, vylíst a hodit šutr dolů. Udělal nám džuznu. Je tam vchod. A my do toho vchodu půjdeme a dostaneme se do podzemních cest, tunelů. Jak se vezme? Ne to míři. Jako, sama bych tam nešla. Kdo by taky šel? Jsou to nějaký podzemní cesty od někud někam. Nevím. What a warm and homey place, eh? Well, not quite what you were expecting, huh? Yeah. Where's all the damn gold? Yeah, this place was picked clean centuries ago. No good limey pirate. No, it wasn't Drake. Check this out. Looks like the Spanish got here before he did. What the hell, Sully? Nate, I'm not looking for a lousy piece of tin. I'm up to my eyeballs in debt. I was really counting on this one. Too many big bar tabs in Lima, I guess. That and, well, just a few bad deals. Yeah, well, I always told you to stay away from the bad guys. And the bad girls. Yeah? Look who's talking. What's that supposed to mean? That reporter? I saw the way you were eyeing her. Elena? Please. I snuffed any chance with her the second we ditched her on that dock. All's fair in love and war, kid. And what if you can't tell the difference? Then, my friend, you are in big trouble. Tak jdem dál. Tady se v tomhle díle hodně používají dynamity. Takže...
You're not kidding. Tak jo, tyhle ty dveře musíme otevřít pomocí tohohle. Ještě jednou. Here, let me do that. Tak jo. My to podlezeme a něco tam najdeme, aby se to zapříčilo. Tak jo, poučeme tohle. I'll hold it open. See if you can jam it from the other side. All right, let go. This ought to hold it. Hurry, Sully! Ooh. That was a little too close. Špatné. Let's hope this place has a back door, huh? You know, this looks familiar. I think there's something in Drake's journal about this. Yeah, here it is. Looks like this thing is some kind of lamp or brazier. See if you can light it. Pochodeň, so, to je, after all your bitching about the cigar, now it comes in handy, huh? Tak jo, zapálíme to. Se nám naštěstí rozhoří i tyhle ty hezký lampy. Do týhletý střelíme, aby se nám to rozhořelo tohle. Nice. A můžeme jít dál. Now what? Tak jo, tam je menší džusna, tam skákat ty můžem, jinak umřem. Věřte tomu, zkoušela jsem to hodněkrát, i když nechtěně. Hodněkrát jsem tady umřela. Tak jo, máme to. Máme tady další dynamit. Tady ze strany. Já si to odpracuju a Sally si to sleze po žebříku. Celkem nevýhoda. Tak jo. Jdeme dál. Další svícen. Rozpálíme. Sally, poběž. Nám zavřou dveře a otevřou nový. Že běžíme dál. Jako zajímavý to tady, jako ty sloupy. Ty znaky na tom vyřezávaný. Nebo na kameni. Co se dělá na kameni? Nevím. Teď jo, tady máme menší něco na přemýšlení. Wait, I recognize these symbols. Máme tady symboly a k tomu máme napsané čísla, jak jdou po sobě. Takže první jde nějaké ozubené kuličko, které je tamhle nahoře. A k němu se dostaneme odsaď. Musíme to přeskákat. Tady přeručkovat a dostaneme se k ozubenému kolečku. Pak půjdeme na další. Tak jo, byl nám takový menší sloupek a druhý máme něco, třetí máme něco jako pavouk a čtvrtý máme nějaký obličej. Takže druhý máme něco, tady je pavouk, takže to je, tady musíme skočit zase, přeručkovat a tamhle máme to druhý, zmáčkneme to, vede nám druhý sloupek, teďka máme toho pavouka. A poslední máme ten obličej. Tak jo, tam se dostaneme normálně
odsaď. Skáčeme, zmáčkneme. Vyjde nám čtvrtý sloupek a otevře se nám to kolo. Naštěstí tentokrát tam máme ten žebřík, ale taky nám moc nepomůže. Tak jo, spadneme dolů. Yeah, looks like there's a ladder cut into the side. Wait here while I check it out. Alright, just be careful. Moc nám to nepomůže, takže zase tady budeme ručkovat. Tady nám to spadne, takže Sally zase bude nějakou lepší cestou. Jo. My tohle posuneme, aby jsme otevřeli průchod, aby nám začala týct voda dolů. Že dole je voda, i když málo, takže tam nemůžeme skočit, jinak bychom umřeli. Tak se mi to stalo hodněkrát. Getting somewhere. Tak jo. Super. Uleváme sem. Tady můžeme potom vyskákat, jestli se všimnete. I'm really wet. Trochu jsme se smočili, aspoň se vykoupal. I když věřte tomu, bude zase špinavej. Takže mu to vůbec nepomohlo. Tak jo. Jsme tady, tady zase přeručkujeme. A konečně se vylezli, ano, nahoru. Vidíte, po první straně máme hned dynamit. Takže čemu nám asi zase bude sloužit? Dynamit. A Sally zase má lepší cestu. Takže my si to zase odřem. A Sally si jenom dojde. Tak jo. Máme další dveře. A... tak jo. Tahle cesta. Tu jsem, když jsem to hrála poprvé. Ježíš, já se u toho stekala, že začne padat. Já jí dělala tak na 50. a pak jsem to strčila Vendově, ať si to vběhne sám, protože... nešlo mi to. Teď už to naštěstí dám na poprvý. A samozřejmě, Sally si to zase přeskáče. Now it looks like we're getting somewhere. After that, we'd better be. Tak jo, teďka jdem za seven. Konečně z těchto chodeb. Teda aspoň myslím. Ne, teďka uvidíme to místo, kde byla ta socha. The temple must have been built around this. Around what? A statue. Gold statue. A huge gold statue. And look here. Vidíte ty rejhy vlevo, dole? Worshipping the damn thing. Pak táhli někam, takže zase půjdeme po těch stopách. Of course. El Dorado, the golden man. Sully, it wasn't a city of gold. It was this. It was a golden idol. Man, can you imagine what that thing would be worth now? Look over here. Tracks. I bet the Spanish dragged it out on cut logs. We're 400 years late for this party. So the trail's cold. Yeah, it looks that way. Son of a bitch. Unless... unless what? We follow the tracks. To fakt jsou obří. Že vidíte... tady. Vidíte, jak to bylo obří? Tak jako velký. Přes 2 metry to mělo určitě. Tak jo, jdem po těch stopách. Takový rýhy. Jako nechtěla bych to tahat. Tak, už jsme konečně venku. Spaniards must have made themselves a shortcut to get the treasure out. Now what?
night, Sully. Do you hear that? Tady ten výhled fakt krásný. Well, there's something you don't see every day. Něco jsme našli. Tak jo, jdem se podívat k tomu. The river during flood season gotten stuck. Let's check it out, huh? Wait. Something about this feels kind of hinky. Hinky? You act like you've never seen a German U-boat in the middle of the jungle before. I'm being serious, Nate. I tell you what, why don't you stay here? I'll check it out myself. I'll call you if I run into any Nazis. Yeah, right. You do that. Oh, wait. Hold on to this for me, will you? Okay. Looks like I'm gonna have to do this the hard way. Tak jo, máme třetí kapitolu a asi bych to tady ukončila. Takže doufám, že se vám videjko líbilo, můžete se nechat like, abych věděla. A uvidíme, co bude příště. Takže mějte se krásně a ahoj!